dovolte mi, abych si vzal na chvilku slovo a představil nás. Já se jmenuji Vašek Jiřinec, kolega Marek Sotný a chtěli bychom vás přivítat jménem firmy Alvatur, která pro vás zajišťuje dopravu na Makarskou. Naše trasa teď povede z Hradce Králové přes Svitavy, Brno, Mikulov, Vídeň, Graz, Záhřeb a do cíle naší cesty do Živkoště bychom měli přijet zítra ráno okolo 10. hodiny, pokud všechno bude tak, jak by mělo. Během cesty budeme mít několik zastávek. První zastávka bude ještě na našem území, na Mikulově. Další budou následovat po třech a půl hodinách. Během zastávky vám můžeme nabídnout jenom studené nápoje, bohužel v tomhle autobusu není kávovar, takže ze studených nápojů nevím, jestli můžete pivo. Nemají povolené pivo. Takže jsou počálky vyřešené. Naše nabídka končí. A máme tady ještě nějakou obyčejnou vodu a Coca-Colu. Se mnou sám v náručí mě svírá, odmykám. Na dně tvých očí poklady pirátů, mý paže z větví akátů prorůstají tvým tělem. Přátelé, dneska kreslíme panoramatický náčrtek. To znamená, že vy si najdete nějaké místo tady na ty pláži, kdekoliv, a budete si kreslit buď to ten pohled tam dozadu, nebo ten pohled na druhou stranu, ale tak, že si to rozdělíte nejdřív, ten výkres se nejdřív rozdělí svislýma nebo vodorovněma čarama na jednotlivé úseky, na jednotlivé plány, si to rozměříte. Všechno ví, loví tvoje vlásky vexový. Se mnou sám v náručí mě svírá, odmykám. Na dně tvých očí z poklady pirátů mý paže z větví akátů prorůstají tvým tělem nevinná. Jsi sama, tak co proti lásce zmůžeš? Padá ti snad láska zvrácená, léčí stíne může ztracená. Neříkej, že ti láska dává málo, vítr ten mystik všechno ví, loví tvoje vlásky vexový. Činčanou mříž, mříž, spíš a zatím nás padají hvězdy.